Spousta lidí si myslí, že děti, které nechodí do školek a do škol, jsou nějak izolované nebo nemají kontakt s vrstevníky. Což je asi představa, která vychází z toho, že ano, pořád většina dětí dochází do různých institucí a nejspíš to tak bude vždycky. Jenomže rodiny, které chtějí dětem dopřát svobodu ve vzdělávání, se spolu celkem intenzivně stýkají. Pořádají společně nejrůznější akce, jezdí na výlety, vymýšlejí společný program, organizují různé skupinky, komunitní školy, střídání dětí v rodinách a tak dále a tak dále. Což dělají třeba i lidi, kteří mají děti v institucích, ale my to prostě děláme každý den, kdykoliv, nejenom o víkendu nebo o prázdninách. Rodin, kterým současný školský systém nedává smysl, je čím dál víc. Domškoláků je v České republice už kolem 6 000. Mně osobně připadají izolované spíš děti, které chodí každý den do stále stejné budovy se stále stejnými lidmi. Izolované od skutečného světa, který nabízí milionkrát víc zajímavých a užitečných věcí než školka nebo škola. Všechno, co se děje ve školce nebo ve škole, se logicky děje i ve světě. Ale chtěla bych zdůraznit jednu věc. Svobodné nebo sebeřízené vzdělávání v žádném případě není o tom, že dítěti zakážu chodit do školy nebo že nikdy nesmí do žádné nastoupit. Je to o tom, že dítě je aktivním účastníkem rozhodování o jeho vlastním životě, tedy i o vzdělávací cestě. Není to tak, že se všechno v rodině řídí podle dítěte, ale nikdo nikoho nenutí do ničeho proti jeho vůli, pokud nejde o život nebo o zdraví. Takhle jednoduché to je. Jestli se ještě pořád bojíte, pustíte si zdarma online náš dokumentární film Svobodné děti na webu svobodnéděti.cz, má už i české a anglické titulky. No a pojďte taky na náš webinář s Martinou Prchalovou. Dávám úplně všechny informace, které potřebujete a dodávám odvahu, tím jsem si jistá. Klikací odkaz najdete v bio nebo v komentáři.